proč při poslechu funkční hudby na čakry, to znamená hudby, která obsahuje jednotlivé frekvence daných energetických center, zažíváte nějaký diskomfort, nepříjemné pocity nebo emoce? A proč, když posloucháte nahrávku třeba na první čakru, cítíte nějakou reakci v jiné čakře? To jsou časté dotazy, které mi dáváte, a já jsem se rozhodl po přečtení dnešního mailu od klientky zodpovědět ty dotazy nejenom jedné klientce, ale vlastně vám všem, kteří posloucháte, ať už třeba hudbu, kterou já jsem vytvořil na čakry, anebo jakoukoliv funkční hudbu. To znamená hudbu, která obsahuje speciální frekvence a ta hudba by měla něco dělat. Takže já přečtu ten e-mail a pak se dostanu k těm odpovědím. Dobrý den, pane Multano. Děkuji vám za sílané e-maily a připomínání. Z vašich videí jsem pochopila, že pokud má čakra nějaký blok, tak můžeme cítit nějaký diskomfort. Mě udivuje, že ačkoliv poslouchám hudbu pro první čakru, první, kterou cítím, je čakra srdeční. Nebo třeba poslouchám nahrávku na sedmou čakru a cítím i první. Nahrávky poslouchám všechny, vždy od začátku do konce. U té srdeční jsem mívala vždy pocit tlaku na prsou, který postupně slábne. Je to tím, že už se pomalu nějak odblokovává? Jak pocitově se poznají zharmonizované čakry? Je možné nechat hrát nahrávky přes noc? Účinkují i během spánku? Takže to jsou dotazy, na které bych rád zodpověděl a vezmu to od začátku. Ten první je, jak to, že když poslouchám čakru třeba na hudbu na třeba první čakru, tak cítím nějaké pocity v srdeční čakře. Je to tím, že naše čakry jsou propojené. To znamená, třeba srdeční čakra propojuje vertikálně všechny zbylé čakry. To znamená, to jednoduše proto. A klientka popisuje i to, že když poslouchá třeba nahrávku na první čakru, tak cítí sedmou čakru. Když si vezmete naše čakry, málo kdo ví, že jsou propojené. To znamená, sedmá čakra je propojená s první. Naše třetí oko, šestá čakra, je propojená s druhou. Naše krční čakra je propojená s třetí. A čtvrtá čakra, jak jsem říkal, to propojuje vertikálně. Takže vlastně ta symbolika je symbolika židovského svícnu a ty čakry jsou duální. Je to vlastně jako jak nahoře, tak dole. Vy na jedné úrovni, v první čakře, vlastně tím tématem je fyzično, fyzický svět. A na úrovni sedmé čakry je to úplně stejné, jenom obráceně. Celá tím tématem je duchovní svět, opak toho fyzického v podstatě. Žijeme v duálním vesmíru, yin-yang, všechno má svůj protipol. A taky každá čakra má vlastně svůj protipol v té vyšší. Takže to je důvod, proč při poslechu můžu cítit ty vibrace nebo pocity kdekoliv jinde. Proč zažívám při poslechu nějaký diskomfort? Je to přesně proto, protože když se daná čakra v podstatě čistí, tak se z ní uvolňuje se z ní to, co ji blokovalo. A tu čakru blokují naše programy, naše pocity, naše nějaké přesvědčení, naše nějaké situace, které jsme v životě zažili. A v momentě, kdy ta hudba vlastně působí na tu čakru, rozvibrovává ji a uvolňuje to, co ji blokovalo, tak vám se to může vyplavovat do vědomí, může se to uvolňovat v těle, takže můžete cítit nějaké nepříjemné tělesné pocity, můžete cítit nějaké emoce, jo, můžete najednou se vám otevřou třeba nějaký příběh, nějaká vzpomínka. Je potřeba to nechat projít. V podstatě my to potřebujeme uvolnit z té čakry a pustit ven, takže dát tomu láskyplnou pozornost, sledovat to a nechat to odejít. Je to, já vždycky dávám příměr stejné jako s tělesným nějakým čištěním, detoxikací těla, když si dáváte nějakou očistu, tak vždycky to, co se stane jako první je, pokud ta očista je funkční, že se vám vlastně vyplaví to, co v tom těle, ty toxiny, ten bordel, nepořádek, to, co v tom těle prostě někde bylo uloženo, se vám vyplaví do toho těla, do krve, a to tělo to potřebuje zpracovat, aby to vyloučilo. Jenže v tu chvíli, když se to do toho těla vyplaví, tak vy se cítíte prostě jakoby otrávení, nebo prostě můžete zažívat hodně nepříjemné tělesné pocity. Tak to je vlastně úplně to stejné. Jo? Takže vůbec se toho nebát, stačí poslouchat opakovaně a tak, jak klientka vlastně potom říká, že po nějakém čase to na tom srdíčku cítila míň a míň. Jo? Ten nějaký tlak, který tam byl. No a
Co se týče dalšího dotazu, jestli můžu CD poslouchat, když spím, tak určitě ano, protože prostě ty frekvence na vaše čakry působí, když spíte. Samozřejmě zase cokoliv děláme vědomně, tak je zhruba 7x účinnější. Takže když jsem u toho vědomí, tak právě můžu něco vědomně zpracovávat. Když se mi něco jako otvírá a tak dále, tak u toho můžu zpracovávat. Když spím, tak to vědomí je zaneprázdněno asi něčím jiným než tím poslechem. Takže bude to fungovat, ale ten účinek třeba nebude takový.